Nerozumím. To je teďka non-RP driving. Hráš na ty značky, no. Ty značky taky byly docela non-RP. John se poslední dobou začal více angažovat do svých povinností v právnické komoře. Dnes ho čekají právnické zkoušky, s rozdílem, že je na pozici zkoušejícího. Proč nastal Kama Sutra? Ze 4 uchazečů o právnickou licenci se to podařilo pouze 2, kteří hned poté byli připraveni odříkat slib pro vstup do právnické komory. Tak v tuto chvíli jdeme provést sliby právní komory. Já jsem zase připravit knížku na to. Dovolíte, Magdele? Jste jenom počím knížku? Jo, jasně, jasně. Já tady mám poznámky. To je přečítat z tý Kama Sutry. Tak, jen z vás, pánem. Ticho, že? John většinu svých klientů zastupuje pro bono, ale když mu někdo nabídne peníze, tak neodmítne. Z toho důvodu mu bylo sděleno, že si musí zařídit licenci pro výdělečnou činnost. Johna ale rovnou napadlo, že by si mohl založit právnickou firmu. Jeden z dnešních uchazečů dokonce svými znalostmi Johna ohromil natolik, že mu nabídl pracovní příležitost právě v té budoucí firmě. Dobrý den, pane Magdele, Henky u Telegramu. Pane Magdele, pojedete s náma na cyklovýlet, tam máte ještě dneska něco. Cyklovýlet? Henku, díval se vůbec, jaký je počasí, teď normálně kčí je. Já vím, ale nebo takový... A, vidíte? Už neprší. Co jste říkal, pane McDonald, co jste říkal? No, že je bude bláto asi. V tom je to nejlepší. Já mám kolo v paletu. No tak já se k vám přidám v paletu, co vy na to? To by šlo, no. Dobře, pane McDonald, nashledovan. Po chvíli vyrazil do paleta, aby tam vyzvedl své kolo a dorazil na místo srazu. Co za speciální partičku má Henky, já nevím. To bylo já se dal double kill! Že te chcete vidět, jak dám 1v1 pumu holejma rukama? Já jsem takovej zaklínač pum. Tady někde jedna. A! Tady je svině, tak pojď! Svině skurvená! Po nějaké době... John dorazil na místo srazu. Pan McDill zde. Pojďte, můžeme jet, tak jsme všichni. Henky celý výlet zdokumentoval do svého vlogu. Ne! Ach, to prdele. Tak seš úplnej kokot. Ty vole, Jamal. Co děláš, do prdele? To nejde z kopce. No, ne! Poté se John musel z výletu nečekaně odpojit kvůli předání nově vypěstované marihuany a domluvě na nový a větší prostor pro její pěstování. Mezitím byly publikované nové televizní noviny. V reportáži o policejním zátahu na luxusní vilu zapomněl editor vystřihnout Johnovu pasáž, ve které mluví, že vila je spojená s Vanilla Unicorn. Z toho důvodu mu padre od motorkářů domluvil schůzku s někým z vedení tohoto klubu, aby se vyřešilo toto nedorozumění. Jenom jsem vám chtěl sdělit, pane, že mě moc mrzí v těch večerních zprávách, že ta reportáž byla odvysílána takhle. Já jsem řekl střihačovi, že to má vystřihnout, ale on udělal asi nějakou fakt debilní chybu, anebo je prostě kretén. Mm-hmm. Kdo je ten střihač? Chci pravý jméno. Myslím, že se jmenuje Vokis. Nemám šanci mu to rozmluvit. Okay. Jestli do úterka, nebudu je sestřená verze venku, tak si s ním promluvím. A nejenom s ním, ale pak i s váma. Jo, dobře, děkuji. Jsem rád, že můžeme jednat na rovinu. Celý ty noviny vlastně stáhnout, předělat to a vydat to znovu. Líza Lazetová, že je mob. Další den se měl John i hned dostavit do Weaselu. Bohužel neměl odvoz a pěšky se trochu ztratil ve městě. Do hajzlu? Kde to jsem? Jak se odsaď dostanu? No, tak to nedám. Tady se spustím. Smrta je něco? No tomu je teda.
Tak to, Johne, to říkáš na noviny. Jo, je? Dobrý, dobrý. No počkej, to znělo docela jako anekdoticky. To ne, byl naprosto skvělá práce, pane Voky, samozřejmě, jenom jsem tam měl takový ten detailíček, který jsem potřeboval, aby tam nezazněl, ale v pohodě. Jo, já jsem tam to zapomněl, já idiot. John má tento den práce nad hlavu. Přijímá dvě nové posily do Weaselu, sepisuje pracovní řád pro zaměstnance a do toho mu neustále volají lidé, kteří potřebují právní obhajobu. V tuto chvíli si začíná uvědomovat, že je příliš zaměstnaný a nestíhá právničit a do toho manažovat zpravodajní společnost. Naštěstí už zakládá svoji právnickou firmu a pro obhajobu poslal svého budoucího kolegu, který se o vše postaral. Tak my jsme tady evidovali vaši žádost o to, že si teda chcete založit výdělečnou činnost, konkrétně Limited Liability Company. Takže přistoupíme nejdřív k doplnění nějakým údajům a pak proberem licence a cokoliv, co budete chtít nevědět, tak se určitě rádi vám poradíme. Dobrá. S těmito licencemi založení tedy vaše výdělečné činnosti bude činit 49 000 dolarů, jste s tím v pohodě? Drahý je fakt jenom to založení, pak už je to jako... Z toho se finančně zpamatuju. No tak Weasel vás proplatí. Jo, přesně tak. Ano. V minulém díle jste mohli vidět soud Johnova prvního klienta. Neměl moc přátel, kteří by mohli svědčit, a tak mu John nějakého svědka našel, aby o něm vypovídal, že je to spořádaný občan. Šerifové to ale vyšetřili jako křivé svědectví a John se svědka snažil při výslechu obhájit. Bohužel zde neuspěl a svědka odvezli na jeden rok do vězení. No tak utíkejte do Bolíbruku, ten rok uběhne jako voda. Tam je hyperprostorová časová kapsa. Je to i v zákoně. Je to v zákoně. Po v uvozovkách roce ho John vyzvedl a odvezl domů. Já jsem zjistil v base moc věcí. Ale musím to všechno povědět, To, co se stalo, tak jsem tady seděl rok neprávem v té base. O tomhle bude dělat celý svět, o tom, jak mě tam znásilňovali, o tom, jak jsem tam rok trpěl. Neprávem. Byli tvrdí na tebe. Je rozdíl, když ti ho tam rve bílej a když ti ho tam rve černý. Je tam velký rozdíl. A musí o tomhle vědět celý svět. Tohle dostaneme prostě všude. Následující den si John sehnal svoji právnickou kancelář. To je můj nový kancel. Tak jsme tady, čumte na to. Máme tady mikrovlnku, máme tady iMacy, MacBooky, máme tady green screen, normálně tady máme green, ty vole. To taková malá kancelář, útulná. Poté se sešel se svým štábem. Pane Magdala, jelikož my jsme novináři pořádní tady s panem Levem, tak jsme vyřešili novou záhadu, kterou tady máme. To je pravda, všude to je po městě, čirou náhodou, vyšel jedna z největších těch marketových kampaní za nějakou dobu. Vyšel tady totiž James a k tomu nějaký Macmo. A podívej, dokonce samotného majitele máme tohle. A my jsme dostali něco tajného, no? Jo, že prý to je naprostá exkluzivitka. Ty vole. Ty vole, to je, jak kdyby moje chuťové buňky zažily orgasmus. Následně se stavili do Weaselu, kde potkali pana Frosta, který Johnovi sdělil, že jim konkurenční zpravodajství Daily Globe začíná přebírat reportážní exkluzivitu. John dostal za úkol je nějak veřejně znehodnotit. Pan Henký také předvedl návrh nového pořadu. Těpiččeč, máme pro tebe nový návrh. To znamená... Že nás uvedeš na vrch, jde vlastně ve zkratce o to, že ti nebude dělat poskoka o to. A pane McDillan, no? Nás napadlo, že bychom měli, představte si, jste třeba šéf nějakého velké společnosti, ten šéf se přestrojí a půjde jako novej zaměstnanec, takovej undercover boss, co to jmenuje jako v angličtině. Teoreticky jsem to vzal, nevím, kapitána LSPD, protože tam novej, nikdo v tom sboru zatím moc znát nebude. On by tam mohl být jako kadet, prostě bychom točili, jak on si prochází tím dnem, jak ty policajti prostě nadávají na to svýho kapitána. Takhle převlíct. Johnovi se nápad velmi líbí, ale nejdřív musí natočit důležitější reportáž. Spoustu lidí se mu ozývá s nespokojeností státních ozbrojených složek, které nejsou schopné jim proplatit škody na nehodách, které způsobili a ani nereagují na jejich stížnosti. Proto se John rozhodl využít Weasel jako mocné médium, nicméně zde byly problémy s režií. Tady si Foxy před něj stoupne a uvede ho
No to je chaos, pane McDillery. Tak si to zkuste vést sám, když je to podle vás chaos. Jo? Boha. Mám to víst? Já tady čekám no celou dobu, až se chytnete nějakou těží. Už jsem vám říkal u té bámy, že to bylo na hovno. No tak, to je pěkný, ale to je jediný, co říkáte, jako to není vedení do prdele. To je stěžování si, mamová. Jasné, že konstruktivní. Já vás mažnu těma velema. Pánové, já jsem moc... Ten záběr začne tím, že ty vedle něj stojíš, zeptáš se ho na jméno. A proč by se ho ptala, když to může rovnou říct celý a on byl tam potom hnedka nápad, může... Byl se zeptá na to jméno. Já to můj nápad nebyl, můj nápad byl ten, že ona to... Tady před chvíli říkal! Nakonec se situace uklidnila, reportáž byla dotočena a John se mohl jít věnovat svým ilegálním záležitostem. Seznámil se totiž s novou skupinou Číňanů, kteří vykupují marihuanu. Motorkáři Johnovo producentovi s pěstováním moc nepomáhají a Číňani v čele s panem Chengem by byli dokonce ochotní mu zařídit velký sklad a dodávat suroviny pro tuto produkci. Jak Johnův příběh bude pokračovat, se dozvíme na streamu anebo v příštím recapu. We'll be right back.